Zabij mi zase. Už tam nelep. Jogu? Kurva dělá. Dva typky jsem dostal teďka musinem. To jsou jantaři. Tady jsou nějaký mrtvoli. No, jen koslivci. To je dva super opravda. V podivných pozicích. Co děláš nahoře? Plížím se. Hej, jak to vypadá? Vadně. Asi takhle. Máš nějaký tiky? Ty ty pěkně se krabicu, jo, to je zase baterka, že? Počkej, ty nepřítel. Vraní ty svině. Níha. Tak on tak úplně pohodově šel vedle mě, se mi tak dívám, co je. Ne, jsem to ne, já jsem to dnesl k dalšímu nepřítelovi. Ne, ne po něm. Mhm, jeho spray byl moc malý. Kam to mám vůbec donést? Tady, jak je na mapě takový to kolečko s... No, jdeš tam. Tady to na ně bliká. Už tam není. Pičo, tady jde. Vadou. Au. Fuj, mě to nějak otravuje. Ta sračka, co je tady na zemi. Asi zdechnu. Jdu nežel. Jsem dechl, jsem se zabil sám. No, teď to byla ta sračka. Co je? A máš to aj zle. No, přímo tady u toho zabradli. Hovno. Počkej, týbek. Tak to na nejmíň. Nice. Jau. A kurva, a kurva. To je na pistolku, pojď svině, pojď. Jak se píše rusky suka? Nevím, tady není chat, jakože hlasovej. Hlasovej ne, nebo je, ale já jsem musel vypnout. Suka blíhat. Ne, ne, nepřítel. Oh, nice. Já killuju, masinem. Myslíš, že jsou všichni nahitovaní? Ty vole, přes veď, ani jsem neviděl, kde je. Au, kurva, past. Já jsem si nevšiml. Ne, ne, ne! Jsem byl takový, věřím se a couvnul jsem. Nice, tady se to může pěkně, oh shit, kempit. Boom, hetka, ňá. Rekt. Tak, jak říkáš. Úplně glorious co-op. Musinem ho hitneš a pak vytáhneš pistolku a jednoho trefíš. No, já ho nemám. Je. To si už prděl. Zpátky ke sprayování. Budu nepřítele vysílat roje včeliček. Charge. Nesmrtelný typek nebo co kurva? Aha, ty tam je. Double kill. Devět. Hochu, jo. Co je?
Našel jsem bundu jakousi, hezký. Best shooter.